Lukáš Herma Smola Načetl Vojtěch Hamerský roku 2014 ské vlny se rozbíjely o tvrdé skály chránící malý přístav v ledově studenou vodní tříšť. Z nebe padaly nepřetržitým proudem kapky deště hnané větrem, který bořil domy a vyvrhával lodi na břeh s takovou samozřejmostí, jako by byly chaluhami a mrtvými rybami. Bylo brzké odpoledne, ale přesto tma. Černá mračna zakrývala oblohu. Jen občas nebe prozářil jasný klikatý blesk Provázaný silným zvukem podobným výstřelu z revolveru, který přehlušil i kvílení větru a vln. Připomínalo mi to nějaký děsivý souboj démonů, kteří si spolu vyřizovali spory starší, než je samotná historie naší rasy. Na první pohled se zdálo, že řádění běsů snad nemůže nic odolat. Přesto podlouhlé kamenné rybářské domky pořád ještě stály a věrně chránili své obyvatele. Vzduch byl cítit ozonem, solí a rybinou. Každý doušek, jako by mi protahoval celé vnitřnosti. Tu máte, pane. Odtrhl jsem zrak od toho hrůzného divadla, abych se podíval na mladou ženu, která mi podávala kameninovou misku plnou vývaru, tak horkého, až z něj stoupala pára ve velkých oblacích. Vděčně jsem jej přijal. Měl byste jít dovnitř, Promrznete na kost a stejně vůlí bouři neutišíte. Jaký je, ctěno? Zeptal jsem se. Stáli jsme pod verandou vyrobenou z naplaveného dřeva, mezerami mezi prkny protékaly proudy vody. Horečka na chvíli ustala. Myslím, že je zase sama sebou, ale Danielo stále čeká s pergamenem, kdyby opět začala blouznit. Přikývl jsem. Protřel si unavené oči. Věděl jsem, že lektvary, které jsme jí násilím nalévali přímo do krku z mé tenčící se zásoby, zatímco se zmítala v těch nejtěžších záchvatech, jsou tím jediným, co ještě chrání její nitro před silou, která ji pomalu stravuje. Jenže lidské tělo ani duše nejsou stavěné na takový boj. Nemohla to vydržet o moc déle. A jakmile zemře, to, co z ní zbude, připadne tomu druhému, se kterým v tuto chvíli sdílela svou tělesnou schránku. Je silná. Určitě jsme na dobré cestě. Zalhal jsem. Musí jen vydržet. Mluvil jsem s kapitánem Jitřenky. Říká, že budeme moci vyrazit, jen co se tahle bouře uklidní. Moc dobře jsem věděl, že může trvat celé dny a týdny. Ale jakákoliv naděje i ta bláznovská je lepší než vůbec nic. Usrkl jsem si horké polévky a cítil jsem, jak se mi pomalu propaluje útrobami a zanechává za sebou silnou rybí chuť. Vešel jsem dovnitř, do nízké podlouhlé místnosti, v jejímž rohu u malého ohniště ležela na primitivním lůžku nakažená dívka, pevně připoutaná koženými řemeny, které se jí zarývaly do bledých údů spíše jen kostí potažených pergamenově tenkou zažloutlou pokožkou. Na levé ruce, těsně nad zápěstím, měla obvaz, který zakrýval hnisající ránu od rybích zubů, která nejavila nejmenší známky hojení. U její hlavy na malé stoličce seděl starý kněz s pergamenem a uhlem, aby mohl zapisovat její slova pronesená v delíriu. Jediný člověk, kromě dívčiny, matky a mě, který byl ochoten se k ní přiblížit. Otec... O otci jsem se přes všechnu svou snahu zatím vůbec nic nedozvěděl. Snad neexistoval, byl zločinec, heretik nebo dávno mrtvý. Když jsem vstoupil, duchovní udělal pohyb, jako by chtěl vstát, ale pohybem ruky jsem ho zarazil. To je dobré, Danilo. A krásné odpoledne, mladá slečno. Pozdravil jsem nemocnou, která se na mě podívala oříškově hnědýma očima, zapadlýma hluboko do důlků. Vypadala jako zraněné zvíře. Vidím, že se opět rozhodla vydat mezi nás živé. Pane Lovče, pokusila se o úsměv. Dítě. Nenávidím, když se takovéhle věci stávají dětem. Několika dlouhými kroky jsem překonal vzdálenost, co mě od ní dělila, a sklonil se abych povolil řemeny, které jí poutaly. Dal jí alespoň na pár chvil pocit svobody. Pomohl jsem jí posadit se a přiložil k drobným rtům misku se zbytkem mého vývaru. Vypij to, přikázal jsem. Potřebuješ něco sníst, aby měla velkou sílu. Venku už se počasí uklidňuje. Za chvíli budeme moct vyplout na moře a dovést tě někam, kde tě zbavíme Tobyho. Bolí tě něco? Všechno, pálí to. Zlobí se na vás, zašeptala, když byla miska prázdná. Pomalu se mi uložil zpět na postel a přikryl dekou. Nemá tohle jméno rád? Tak potom mu hněvko věřit, ať mi řekne své pravé jméno. A já mu nebudu muset říkat touhle přezdívkou, kterou zhledává směšnou. Podívala se na mě, jako bych byl blázen. Asi cítila nějakou souvislost, která mi unikala. Stejně jako každému, který neprožíval stejné horečkové záchvaty, kdy se jí pokoušela ovládnout prastará démonická entita. Třásla se. Bála se. A já nevěděl, jaký pomoci. Pod polštářem měla kříž vyrobený ze sopečného skla. Do něhož byl zasazen kus drápu posledního draka, který zemřel již před staletími rukou jednoho z mých druhů. Cítil jsem jak pulzuje skrytou mocí plnou ohně. A přesto nemá efekt, protože se jeho síla tříští a odráží od temnoty, která je už pevně uhnízděna v těle malé dívenky ležící přede mnou. Se všemi svými znalostmi jsem byl jen něčím málo víc, než pouhým divákem, který mohl tento souboj pozorovat se zatajeným dechem. Pohladil jsem jí po spoceném čele a přímo cítil pomalu stoupající horečku, která se blížila stejně nezadržitelně jako příliv. Skoro proti své vůli jsem z kapsy vytáhl už skoro prázdnou lahvičku s nachovou tekutinou zředěnou odvarem z Makovic, tím samým, který používají mladé matky, když potřebují uspat neklidné děti. A přinutili vypít maličký doušek. Věděl jsem, že už ho měla příliš mnoho. Stejně tak jako všech dalších odvarů, které jsem jí dal v beznadějné touze jí nějak pomoci. Neměl se ani tušení, jakou vedlejší škodu mohou napáchat. Byli jako armáda zdupávající pole jejího těla a zanechávající za sebou zkázu pro úrodu, která by na něm měla vykvést. A už nezáleželo na tom, podčí standardou bojují. Ale musela získat novou sílu, na chvíli odejít do království neklidných snů, daleko od síly, ještě pomalu stravovala a zanechávala za sebou jen popel a prach. A proč ty mi neřekneš svoje jméno? zaprosila. Spozornil jsem. Mluvila dívka nebo tvor, co se jí snažil získat. Viděl jsem, jak se jí klíží oči. Přišel čas jí znovu připnout pouta, aby neublížila sobě ani nikomu jinému. Ale já nemám jméno, hněvko, usmál jsem se. Žádný lovec ho nemá, už jsem ti to říkal. To je hloupé, zašeptala. Nebránila se. Nechal jsem její matku a ti vymění zábaly. Pod pokrývkou byla nahá, pokrytá jen pravidelně měněnými velkými kusy plátna namočeného do studené sladké vody, která byla na tomhle ostrově za obvyklých okolností tolik vzácná. Ovšem v tuhle chvíli jí padaly z oblohy tisíce a tisíce hektolitrů. Já vím, odvětil jsem, a až se probudíš, slibuji, že ti řeknu příběh, proč lovci nemají jména. Neodpověděla. Jen se usmála. A upadla do spánku, který se brzy změnil v neklidné snění plné výkřiků, které připomínaly podivnou řeč, kterou žádný člověk nemluví. A přesto se mi některé z nich zdály tak známé, děsivě povědomé, jako nějaká vzpomínka z dětství zasunutá hluboko v podvědomí těsně mimo dosah lidského vědomí. Mohl jsem mi jen pozorovat, jak bojuje své vnitřní bitvy. Rukami podvědomně sjela k revolveru u pasu zakrytému před počasí nepromokavým plátnem. Nabitý stříbrnými kulkami obsahoval jediné řešení pro případ, že by dívka svůj boj prohrála. Obvykle už bych v tuhle chvíli nechal vesničany stavět hranici. Dělávali to s úlevou a nadšením většinou už prokletého odepsali ve chvíli, kdy se projevily první příznaky nákazy. A když se uzdravil, připisovali to upsání duše dňáblu a obcování s nečistými silami. Tušil jsem, že pokud se hněvka zotaví, bude to tu úplně stejné. A jizvy, které za sebou boji, který právě podstupovala, logicky a nevyhnutelně zanechá i v případě vítězství, tomu vůbec nepomohou. Jenže tady a teď nebyl oheň řešením. Venku zuřila strašlivá bouře. Neměli jsme šanci hranici rozdělat, dokud se neuklidní. Navíc jsem pochyboval, že je na celém ostrově dostatek suchého, solí nenasáklého dřeva, aby vytvořilo žár připomínající vřící hrdlo otevřeného vulkánu. Takového, které pokrývali dálný jich, jako vředy hyzdící tvář krajiny, ze kterých místo hnisu vytékalo žhavé magma. Slyšel jsem unavené modlitby starého kněze, zatímco poslušně zapisoval dívčina slova a skřeky. V očích se mu zrcadlila hrůza z neznámého. Dívčina matka u ní klečela a šeptala uklidňující slova, taková, která znají jen milující rodiče. Ten put, který nutil matky chránit své potomky, mne fascinoval i děsil zároveň. Setkal jsem se s případem, kdy dívka položila život aby chránila odpornou šupinatou zrůdu, která rostla v jejím lůně, protože ji považovala za své dítě. Když horečka na chviličku ustala, položil jsem dívce ruku na čelo. Bylo ledově studené, lepkavé od potu. Ale stále dýchala, stále žila, stále byla naděje. Alespoň to jsem si říkal, když jsem večer upíjel v silnou kořálku a v místní taverně procházel provlhlé svazky moudrých knih a breviářů, které jsem si přivezl sebou. Měl jsem za sebou ošklivý rozhovor s Danilem. Tvrdil mi, že bychom hněvku měli zabít. A přesvědčil o tom i starostu. Neměl jsem sílu jim vysvětlovat všechny důvody, proč něco takového není možné ani moudré, neboť jsem nevěděl, jestli bych si mohl dokázat poradit s tvorem, který ji ovládal. Poslal jsem je k čertu, a šel studovat, hledat způsob, jak vše ukončit. Svítila mi k tomu veliká olejová lampa s matně zakouřenými skly, pocházející prý z rybářské lodi Brok. A rodina, která ji vlastnila, postavila na ostrově první dům, založila stejnojmenou vesnici a jejich potomci tu stále ještě žili i po mnoha a mnoha generacích. Byl to známý příběh. Nejen této vesnice, ale mnoha jí podobných protože tyto ostrůvky ztracené v oceánu bývaly v dávných dobách častým útočištěm heretiků. A někdy si i do dnešních dob jejich obyvatelé zachovávali zbytky své víry. Pečlivě ukrývané a maskované v drobných, každodenních rituálech i nepatrných obětech dávným bohům. I když tady jsem nic podobného nepozoroval. Bývávalo dobrou zábavou pořádat na podobné ostrůvky ve jménu víry Hony a pogromy ničit, pálit a znásilňovat. Mladí šlechtici si tak získávali ostruhy a něco, čím by se mohli chlubit a co mohli balit doslov naplněných vzletnou slávou. Jak se to ostatně z masakry dělává? Na dřevěném stole přede mnou ležel dlouhý kus pergamenu, popsaný dívčinými skřeky. Někdy jen z hluky písmen a slabik, zapsané knězovou roztřesenou rukou tak, jak je zaslechl a jak jim porozuměl. V hlavě mi hučelo jak ve včelím úlu. Celé mé tělo i mysl volali po spánku, který jsem jim už pouhou silou vůle upíral. Toužil jsem po lektvarech, jenže jsem si nemohl vyplýtvat zbraně proti démonovi kvůli pouhé únavě. Hledal jsem vodítko, nějaký drobný náznak, který jsem nenacházel. Věděl jsem, že někde bude. Vždycky někde byl. Neskutečná přehlédnutelná maličkost, jen čekající na to, než na ní někdo ukáže prstem a vytáhne je na světlo. Místnost byla kromě mne skoro prázdná, ale přesto se několik rybářů ve společnosti posádky Jitřenky opíjelo, protože jim moře nedovolovalo vyplout, ani dělat nic jiného, zatímco jejich kapitán někde obšťasňoval některou z místních mladých dívek. Sliboval manželství a postavení. Věci, které nikdy nehodlal vyplnit. Místní kořálka pálila a kopala jako špatně skrocená mula. Zanechávala za sebou na patře ošklivou pachuť. jako by i ona byla cítit solí. Oceán. Všechno tu s ním nějak souviselo. A bylo jasné, že i prokletí, které malou hněvku potkalo. I když asi ne zcela. Kouslý mořský okoun. Takhle se to ale obvykle nestávalo, Nejčastěji člověka posedla duše mrtvého příbuzného, která mu byla pokrevně blízká a odmítla odejít na onen svět. Dívky někdy obcovaly s démony, ať už dobrovolně nebo proti své vůli. Muži se nechávali ovládnout starými hřbitovními duchy. Ale ryba? Nikdy jsem o tom neslyšel. Oceán byl jiný, mocnější, prastarý, a i nestvůry v něm žijící obvykle postrádali tu zvrácenou eleganci, se kterou démon dívku požíral zaživa. Byl jsem si jistý, že její prokletí je nějak propojené i s pevninou. Kdyby si proti sobě poštvala síly oceánu, už by byla dávno mrtvá. Musel jsem se s tím nějak vypořádat. Když jsem na ostrov jel, čekal jsem, že to bude drobnost, že bude stačit přítomnost svatého předmětu, aby tvor opustil svou nedobrovolnou hostitelku. Pane, ozvalo se najednou vedle mě. Zvuk hlasu mne vytrhl ze zasnění, ve kterém jsem tupě zíral na zažloutlou stránku. Sovrene, oslovil jsem muže, který si vedle mě přisedl. Rybář. Jeden z mnoha, kteří mi byli představeni v den, kdy jsem do vesnice přijel na malé lodi patřící jednomu šlechtici, jeho šléno leželo na pobřeží a zasahovalo až sem. Už jste přišel na to, jak pomoci malé hněvce? Zeptal se mě, a já v sobě cítil obrovskou potřebu zalhat. Říct, že všechno samozřejmě bude v pořádku a že se nemusí ničeho bát, protože na naší straně přeci stojí Bůh. Byl to veliký mladý muž. Pochyboval jsem, že mu bude víc než mne samému, ale vítr a sůl vyreli do jeho tváře mnoho vrásek a drobných jizbiček, které ověnčovaly oříškově hnědé oči. Bouře mi stále poněkud kazí plány, odvětil jsem, potřeboval bych ji odvést na pevninu, kde by mi mý bratři pomohli se s prokletím, které jí stravuje vypořádat. Jenže to není možné, řekl s tichou výčitkou, kterou jsem se rozhodl ignorovat pro jeho i své dobro, neboť byla do určité míry oprávněná. Kdybych dívku naložil hned po svém příjezdu, okamžitě jsme vypluli zpět, snad bychom to na pevninu stihli před příchodem bouře. Moje chyba, kterou jsem ospravedlňoval faktem, že jsem něco takového rozhodně nemohl předpokládat. Není. A proto si procházím knihy, které jsem sebou přivezl, abych viděl, co možné je. Chvíli to vypadalo, že narážku pochopil, protože zmlkl. Ale od stolu se nezvedl, místo toho zvědavě nakoukl do knihy, kterou jsem pročítal. Byl jsem si skoro jistý, že neumí číst, naprosto jistý, že nerozumí jazyku, ve kterém byla napsána. Ale jeho pozornost upoutalo velké vyobrazení velké stvůry z mnoha chapadly stahující do hlubin obrovskou loď. Nemá plachty, řekl po chvíli. Ani stěžně. Protože jí poháněl oheň a pára, největší lidský výtvor dávno mrtvého věku, odvětil jsem. Postavili ji z čisté ocele kalené v krvi, Jeřilo se, že jí moře nikdy nepotopí. Snad to hlubiny oceánu vzali jako sásku a proto se rozhodli ji navždy pohltit. Stolika námořníky, že by zaplnili celé město. Titanian. A proto tlí a duše v ní zemřelých zůstanou uvězněny jako tichá připomínka chyb, dokud i poslední z oceánu nevyschne a slunce nedohlédne až do hlubin. Nebo alespoň tak mi to vyprávěl dědeček. Jen u těch námořníků neříkal, že by zaplnili město, ale každou děvku, co jich na světě je. Podíval jsem se na něj překvapeně. Občas mne šokovalo, co všechno se mezi lidmi vyprávělo. A jak hloupými i přesto zůstávali, neschopní či snad neochotní otevřít oči. Nahlas jsem ale neřekl nic. Víte, možná by to šlo k pevnině zvládnout. Soveren mluvil zamišleně a hlavně šeptem, tak potichu, aby nás nikdo jiný neslyšel. Jako kdyby říkal věc, nad kterou dlouho a usilovně přemýšlel. Kdyby chytřenku naváděl, snad bychom to dokázali až k ústí řeky Gizery. Vítr fouká správným směrem a tam by nás nerozbil příboj. Vím, že bych to dokázal. Zavrtěl jsem hlavou. Kapitán říkal, že je to nemožné, Kapitán té lodi je nečestný oplzlý hlupák. Jen nechce riskovat svůj život kvůli rybářské dívce, tak mladé, že se jí nedostane mezi nohy. Snad, ale hněvka samotná by takovou cestu nepřežila. Její vnitřní oheň by ji strávil a já bych nedokázal tvora, který se jí pokouší ovládnout, na otevřeném moři zastavit. Byla by to sebevražda. Rybář zmlkl i když se měl dojem, že by stále ještě něco chtěl dodat. Nakonec jen zavrtěl hlavou a nechal mne dál mým knihám. Ale k tomu přidal další látku k přemýšlení, kterou má unavená hlava musela zpracovat. Protože jsem si byl jistý, že se ohněvku zajímá víc, než by bylo obvyklé. Mnohem víc, než kdokoliv jiný ve vesnici s výjimkou její matky. V jeho slovech totiž byla naléhavost, kterou používáme, když mluvíme o někom, na kom nám opravdu záleží. Tu noc jsem toho mnoho nenaspal. Snad jen pár chvil zbytek jsem prosadil s dívkou, kterou opět přepadla horečka, vracející se se stále větší intenzitou. Spolu se mnou i její matka Ctěna, která snad nepotřebovala spánek. A ani bouře bičující celý ostrov nepolevovala. Stejně jako noc předešlou. A tu přední, Společně jsme sledovali, jak hněvka boj prohrává. A já si až bytostně uvědomoval, jak jsme proti rozmarům počasí bezvýznamní. Probrala se až těsně nad ránem. Na chvíli jsme ji odvázali z postele, nechali se vypráznit. Dali jsme ji pít. Byla zase o něco slabší než předchozí den. V myhotavém svitu ohně vypadala jako oživlá mrtvola. Když se ji pohladil po vlasech, Celý chomáč mi jich zůstal v ruce. Upocený a mastný. Připomínal spíše nějaké odporné řasy, které moře vyplavilo na pobřeží. Tohle nespůsobil démon v jejím nitru. Byl to jeden z příznaků předávkování lektvary, které se mi nutil pít. Volba mezi dvěma zly. Když jí je přestanu dávat, zemře. Když jí je budu dávat dál, zemře. Jak se daří to bimu? Vrátí se, zašeptala a otřásla se. Pořád ho cítím. Má naděje, že snad relikvie pod jejím polštářem začíná konečně působit, se opět vytratila. Naopak, temnota z dívky příštící byla zas o něco silnější. Dostávala se do bodu, kdy jsem se pomalu vzdával naděje. A ve standardním případě by už hranice dávno stála, možná i hořela mohutným plamenem. Připravená dívku spolknout a spolu s ní i démona, dříve než se proláme na povrch. Inže tady, tady bude muset až všechno ostatní selže stačit stříbrná kůlka. Přinutil jsem se k úsměvu. Všechno bude dobré, zalhal jsem. Stačí jen počkat, až přestane bouře. Potom tě naložíme na loď a odvezeme do města většího, než je celý tenhle ostrov. Musíš jen vydržet, nic víc. Zvládneš to? Dáte mi ještě trošku toho lektvaru? Zaprosila. A já potlačil nutkání okamžitě sáhnout po lahvičce. Až později. Zavrtěl jsem hlavou. Teď ne. Ale... Bez ale broučku přerušila jí její matka, která pomalu klesla u postele na kolena, aby mohla obejmout svou dceru. Nebo alespoň to, co z ní zůstalo. On ví, co je pro tebe nejlepší, Lovce musíme poslouchat, víš? Ale proč? zeptala se holčička plačtivě. Protože by vaše vesnice jinak lehla popelem, proběhlo mi hlavou. Takový je trest za neuposlechnutí lovců. Ale nahlas jsem nic neřekl. Už si ho měla až příliš mnoho. S tím jsem musel souhlasit. Viděl jsem, jak když dívku hladila po vlasech, celé chomáče odpadávaly z lebky, jako by na ní drželi jen naprosto minimální silou. Předávkování šarlatově rudým posilujícím odvarem mohlo být tragické a jeho následky po sobě zanechávaly stopy pozbytek života. Byl to jen reflex, mžik, nic jiného, co mne přinutilo přejet si dlaní po vlastním, úplně lisém temení hlavy. A tohle byl jeden z těch méně nebezpečných, které jsem skrýval ve své kožené brašně postihoval pouze tělo. Jiné, jako pravdivé vidění, vás mohli navždy zanechat na druhé straně. A v reálném světě potom zůstala pouze mrtvá schránka bez duše. Viděl jsem lovce, kterým se to stalo. Jen prázdné, pomalu uvadající schránky kdysi živých bytostí, o které se staraly ochotné sestry v Lazaretu. Sestry. Snad, pokud by se hněvka dokázala vypořádat s démonem ve svém těle, mohl bych zařídit, aby se stala jednou z nich. Tam by nevadili jízdy po boji. Tam by mohla spokojeně dožít svůj život naplněný prací o potřebné. Ten nápad se mi zamlouval, přežvikoval se ho v hlavě a pohrával si s ním celé hodiny. I když jsem byl vnitřně přesvědčen, že se nikdy neuskuteční. Musel by se stát zázrak. A ty náš krutý svět poskytoval velice nerad. A proto bouře neustávala. Znovu jsem byl ponořený do svých knih v taverně a popíjel kořálku. Před sebou jsem měl pergamen se skřeky, které vydávala, když jí zmítala horečka. Vedle mě seděl sovren a konečně jsem měl pocit, že jsem snad na stopě tomu, co se doopravdy stalo. A jaký tvor jí požíral zaživa. Ještě před několika hodinami bych za to dal půlku své duše. V tuhle chvíli jsem se zoufale modlil, abych se mílil. Protože jakkoliv děsivá může lidská fantazie být, realita ji vždy dokáže překonat. Mezi všemi nesmysly na papíře jsem totiž rozeznal jméno. Zakrouškoval jsem si ho ve změti znaků a skřeků, které pokrývali stránku. Zvej Rožič. Sovrené, potřebuji přesně slyšet, jak se hněvka k té rybě dostala. Oslovil jsem rybáře. Zatímco jsem rychle listoval knihami a hledal jednu konkrétní stránku, o které jsem si byl jistý, že tam je. Pomáhala čistit denní úlovek, pane. Ta ryba nevypadala nějak zvláštně. Obyčejný mořský okoun, vážně. Tady to je. Vykřikl jsem najednou vzrušeně. Svarožič, ne Zvejrožič. To bylo to jméno, které démon v ní vykřikoval. Najednou mi těch pár odstavců bylo zcela známých už jsem je si četl a informace čekaly zasunuté hluboko v mé mysli. Možná už celé hodiny, snad i dny, bušili do spojení v mozku a pokoušeli se dosáhnout mé pozornosti. A konečně se jim to podařilo. Konečně došli na své cestě až do míst, kde je vědomá část mého já dokázala zaznamenat a analyzovat. Podíval jsem se na Sovrena. Žralok, řekl jsem. Ten okoun byl v žaludku žraloka. Tak velkého, že jste ho nikdy dřív neviděli. Obrovské mořské stvůry, se kterou jste zápasili celé hodiny. Výraz na rybářově tváři mi dal za pravdu. Už jsem vše chápal. Opravdu šlo o kledbu přivlečenou z pevniny. Jen způsobem, který jsem nepředpokládal. Rychle jsem knihu k němu natočil, abych mu ukázal neumělou ilustraci, nakreslenou podle vyprávění. Obrovské mořské obludy. Takže to byl ten svarožič, ten se snaží ovládnout mouce snaží ovládnout hněvku. Zeptal se zamyšleně, zatímco drsným prstem přejel po kresbě, ale nečekal na odpověď. Byl to vážně zvláštní den, neměli jsme vůbec vyplouvat. Ne, to není svarožič. Řekl jsem klidně. Ten se už nikdy nevrátí. O to jsme se postarali, když začal ohrožovat církev svým šarlatánstvím. Jakmile byl příliš silný a konkuroval našemu řádu. Podíval se na mě nechápavě, takže se mu pověděl celý příběh, který se odehrál kdysi dávno. O mladém mágu Svarožičovi, který byl nadán velkou mocí. Tak velkou, že dokázal přemoci smolu, bratra kosti je nesmrtelného, který chodíval po světě a zanechával za sebou jen zkázu. A Smola mu za svůj život slíbil dávno ztracené znalosti, se kterými mohl Svarožič ovládnout svět. Proto ho nakonec nezabil, jen uvěznil v rybě, kterou umístil do žaludku žraloka, co žije deset tisíc let. Jenže teď bylo Smolovo vězení pryč, a mezi ním a naším světem stála jen slábnoucí dívka, které jsem neuměl pomoci. Proti někomu, jako je Smola, nemohla vyhrát. Ani já ne. Věděl jsem, že jakmile se probudí, smete mne svou mocí, jako bych byl ničím. Smítkem foku. Potřeboval jsem nějaký podvod. Zkrátku, špinavou a nečestnou, vedoucí mezi krčmou a nevěstincem, která mi však pomůže uchránit náš svět před obřím zlem. Myslím, že došel čas na váš plán. Slyšel jsem říkat svůj hlas kdy moje podvědomí rozhodlo dříve, než stačil zbytek mysli souhlasit. Budete muset projet na pevninu. Ano, není jiná možnost, zatímco já udělám vše proto, aby vaše dcera zůstala naživu. Než přiletí další z mého řádu na zmrzačeném zázraku a z jejich pomocí, s tou snad dokážeme zachránit. Zmrzačený zázrak. Další věc pocházející z dob, které už jsou dávno mrtvé symbol, naděje, upomínka všeho, o co jsme přišli. A dnes nám zbyly už jen malé střípky, které nám mohou pomáhat v boji proti bytostem, jež ovládali naše tělo i mysl. Revolvery a stříbrné kulky, hluboké znalosti chemie z prastarých učebnic, které nás učili míchat lektvary posilující tělo i duši. Jenže žádný z těch střípků, co jsem měl tehdy sebou, žádná z vědomostí, co jsem znal i ovládal, žádná z moudrých knih, nic mi nemohlo pomoci proti Smolovi. A proto, jen proto, jsem poslal Sovrena i celou posádku hrdé Jitřenky na prakticky jistou smrt. Využívaje k tomu veškerou autoritu svou i svého řádu, vyhnal jsem je do zuřivé bouře v bláhové naději, že seženou pomoc, která by mi pomohla odvrátit šílenství, jež se k nám blížilo. Dostali ode mě zprávu zapečetěnou voskem v koženém pouzdře. Zoufalé volání o pomoc. Vyprovázela je celá vesnice. Oplakávali je jako mrtvé a já se tomu nedivil. Vždyť jak mohla křehká loď odolat šílené bouři. Zatímco oni bojovali s živly, já držel za roku umírající dítě a přísahám Bohu, že bych si s nimi místo kdykoliv vyměnil. Ale musel jsem zůstat s hněvkou, která, jak jsem byl přesvědčen, by cestu bouří na jítřence nemohla přežít. Už neměla vlasy. Sotva dýchala a třásla se horečkou. Příliš brzy. Musel jsem něco udělat. Nemohl jsem jí nechat zemřít, ještě ne. Měla doširoka rozevřené oči. A já jsem viděl, jak se postupně zakalují z původní hnědé Tvář se jí mění v odporný šklep, zatímco srdce přestávalo být. Ruce se začaly vzpírat proti koženým poutům. Musel jsem jednat a to rychle. Zarazit tohle šílenství, koupit jí ještě nějaký čas. Vytasil jsem zbraň, ale hlava mi říkala, že ani stříbrná kulka by smolu nezastavila. Jen by zabila hněvku a usnadnila mu cestu. Dívka se začínala dusit, docházel mi čas. Její matka se k ní vrhla, ale zastavil se mi pohybem ruky. Hmoždíř, stěno, rychle! Vykřikl jsem a vytáhl spod polštáře svatou relikví. Úderem pažby revolveru jsem z ní vylomil pečlivě uložený úlomek drápu posledního draka. Věc tak neskutečně cenou a pulzující magií, kterou ještě před chvílí usměrňovalo černé sopečné sklo, v tuhle chvíli rozlomené na několik kusů a stejně v téhle podobě nemohla hněvce pomoci. Rozemlel se mi v mosezném hmoždíři na prášek. Zničili, abych ji mohl smíchat s vodou a prolít dívčiným hrdlem. Poslední naděje. Chvíli jsem si myslel, že se nic nestane, že je pozdě, ale najednou se přestala dusit a s jejím prvním hlubokým nádechem jsem měl pocit, že sám znovu získávám dávno ztracený poklad. Křeč povolila. A její oči se staly opět živými, ne pouhými barevnými sklíčky. Její matka padla na kolena, brečela, vyčerpaná psychicky i fyzicky, objala své jediné dítě, děkovala, i když jsem si nebyl jistý, že má za co. Prášek z dračího drápu nebyl dlouhým řešením. Věděl jsem, že brzy ho pory z těla vyplaví, nebude z něj nic. Smola nezmizel, jen se na chvíli stáhl byl zakořeněný příliš hluboko. Stále jsem ho cítil. Už nebyl vetřelcem, ale pevnou součástí dívčiny duše i mysli. A jeho příští úder bude tím posledním. Musel jsem doufat, že si třenka a po ní i zmrzačený zázrak pospíší. A že jim bouře povolí svou cestu vůbec dokončit, protože pokud by skončili někde na skaliscích s potrhanými plachtami a stěžně zlámanými jako suché klacíky, se kterými šermují malí chlapci, pak by byla všechna naděje pryč. Pane, zašeptala, ještě nemůžeš odejít, hněvko, usmál jsem se, protože jsem ti neřekl příběh, jak se stalo, že lovci nemají jména. Donutil jsem ji vypít trochu vývaru. Vyměnili jsme zábavy, uvolnili pouta. A já si k ní sedl a začal vyprávět, jak vznikly lovci a proč nemají jména. O tom, jak se rozvinutá civilizace, která dnes byla jen legendou, zhroutila a náš řád se formoval v chaosu, který nastal do návratu tvorů, o kterých jsme věřili, že jsou dávno vymřelí. A že jsme se vzdali jmen, protože dávají moc těm, kteří je znají a umějí zneužít. Říkal jsem jí věci, které slyšelo jen velice málo lidí protože výhoda toho, když mluvíte s mrtvými, je fakt, že si nemusíte dávat pozor na jazyk. A já si už byl jistý, že ta malá dívka přede mnou je ve své podstatě mrtvá. I když jsem to ještě nikomu, hlavně ne její matce, nemohl přiznat. A přesto ten příběh nikdy neslyšela až do konce, protože najednou se dveře rozletěly, dovnitř vpadlo několik vesničenů vedených knězem, já vstal, revolver vytáhl, namířil a natáhl kohoutek nad cvičeným reflexem. Sílou zvyku. V rukou měli sekery a dlouhé nože na kuchání ryb. Jdeme si pro hněvku. Bůh si to žádá. Dovedl bouři a ta neustane, dokud bude naživu, řekl Danilo. Uhněte nám prosím z cesty, pane. Předáme jí moři, kterému patří. To už se o ní postará. Rukou jsem zadržel dívčinu matku, která se na ně chtěla vrhnout. Hněvka se zahrabala pod peřinu. Odejděte, zavrčel jsem. Nevyspalý, unavený, plnící se vstekem. Vaše poslední možnost. Co pak nechápali, že kdyby to bylo tak snadné, kdybych tu dívku mohl zabít, aniž bych osvobodil smolu, už bych to dávno udělal? Co pak nechápali všechno, co jsem byl příliš unavený jim vysvětlovat? Nemohli prostě věřit, že vím, co dělám. Proč? Proč tohle všechno? Vítr profukoval rozraženými dveřmi, všichni se na mě dívali nepřátelsky a jako první promluvil starosta, když se k tomu kněz zjevně neměl. Namířil jsem na něj revolver, jakmile otevřel ústa. Pane Danilo, on říkal, ta dívka, že je posedlá, odvětil jsem. Ano, je, Posedl jí mocný démon a její smrtí by se jen dostal ven z jejího. Ano je. Posedl jí mocný démon. A její smrtí by se jen dostal ven z jejího těla. Ona je tím, co ho zadržuje. Její nevinná duše vyhlupáci. Bastardi nemají nevinou duši. Měli jsme jí i tuhle čupku utopit, jen co se narodila. Vykřikl jeden z rybářů starší muž, kterého jsem si pamatoval, jak seděl v taverně. Prostřelil jsem mu koleno. Ozval se výstřel, zášlech ze spáleného černého prachu, který naštěstí nezvlhl, a stříbrná kulka projela češkou. Zbytečně vyplítvaná, jedna z těch, které už nebudu moci použít proti smolovi. Možná jsem to nemusel dělat, ale neměl jsem zájem se s nimi dohadovat, neměl jsem zájem mluvit. Chtěl jsem jen, aby si připomněli, kdo vlastně jsem. Bastard nemá nevinnou duši. Taková zaslepená hloupost. Muž se složil k zemi, ostatní od něj odskočili, jako by je mohl popálit. Objevila se krev. Vykřikl bolestí. Vypadněte, zašeptal jsem. Má slova skoro zanikla ve sténání raněného. A jeho si vezměte sebou. Nebo přísahám božím jménu, že celá vaše vesnice zmizí z povrchu zemského. Ne, pane. Řekl stařešina. Nemůžeme. Opravdu mi tohle uniklo. Byl jsem tak unavený a zahleděný jen na démona, že jsem nepostřehl šeptandu a šílenství, které tomuhle museli předcházet. Proč jsem tomu nepředešel? Viděl jsem strach v očích vesničanů, ale neustupovali ani o krok. Zoufalství bylo silnější než strach země a z mého řádu. Dívčina matka se mi vytrhla. Popadla první věc, co jí přišla pod ruku, dlouhou železnou vařečku a vrhla se na stařešinu vesnice, vedená zoufalým půdem matky. Ohnal se po ní, nemyslím si, že by jí chtěl opravdu ublížit, ale jeho silná rána jí srazila na zem temenem přímo proti dřevěné truhle s okovanými rohy. Uslyšel jsem odporné křupnutí, po kterém mi mráz přejel po zádech. A já podle pozice vyvrácené hlavy věděl, že musí být mrtvá. Hněvka vykřikla a začala sebou v poutech zmítat. Její výkřiky nezněly ani trochu lidsky, naskakovala z nich husí kůže a já cítil, jak mi za zády vybuchla všeobjímající temnota. Zoufalství dívky mohlo smolu jen posílit. Nic jiného. Vypadněte, už teď jste udělali dost. Řekl jsem znovu, dostatečně nahlas abych překřičel zoufalé dítě a s revolverem udělal krok směrem k ním. Bylo jich dost na to, aby mne dostali. Jinak vaše duše skončí v pekle, protože umožníte bratru Kostěje nesmrtelného, aby se vrátil na náš svět. Těla spálíme, smícháme se solí, hlavy oddělíme od těla, abyste nikdy, přísahám nikdy, nemohli dojít svého pokoje. To samé stihne vaše ženy a děti, které tak moc milujete. A budete to vy, kdo odsoudí i ty nevinné duše k zatracení. Neboť budou pikat za hříchy svých otců, stejně jako náš spasitel trpěl za hříchy naše. První to byl stařešina, kdo klopítl o krok zpět. Asi spíš vyhnán řevem smoly, než mými slovy. Další rybář ho následoval, Dva se sehnuli pro zraněného druha a do několika vteřin byla podlouhlá místnost prázdná. Její prázdnota korespondovala s pocitem, který se rozléval unaveným tělem. Nezdržoval jsem se zavíráním dveří, kterými dovnitř proudil ledově chladný vzduch spolu s vodní tříští, ani ohledáním těla dívčiny matky. Ani jedno teď nemělo význam. Musel jsem dívku nějak uklidnit. Donutit i se smolou bojovat, ne ho využívat jako zbraň a pokoušet se ho využít k ventilaci svého strašlivého vsteku a bolesti. Napínala kožené řemeny, které obepínaly její útlé tělo nelidskou silou, až jsem si říkal, kdy povolí. Zarývali se hluboko do vyhublých končetin, přerušovali oběh v celém těle v takové křeči, až jsem si představoval, jak za chvíli začnou praskat šlachy i kosti. Jediné, co mi zbývalo z lektvarů, které jsem jí mohl dát, byl zředěný odvar z makovic. Primitivní prostředek. Klid, hněvko. Prosím, buď v klidu, všechno bude dobré. Přesvědčoval jsem spíš sám sebe, než jsem našel téměř prázdný flakonek. Prosím, bojuji s tím. Dívka už téměř nepřipomínala lidského tvora. Spíše odporného démona z podsvětí. Stařenu, která láká ostatní duše do pekel. A já cítil... Jak mi v hlavě zní, že jsem prohrál, že je to konec. Protože zmrzačený zázrak nikdy nemůže dorazit včas, i kdyby se Sovren opravdu dostal na pevninu. I kdyby opravdu dokázal doručit mou zprávu v koženém pouzdře, která popisovala, jak strašlivé nebezpečí hrozí všem lidem. Zuby jsem ho odzádkoval a pokusil se dívku uklidnit. Ale i spoutaná se se mnou prala neskutečnou silou. Cítil jsem, jak se mi do těla zarývají nechty a zanechávají hluboké krvavé šrámy. Konečně se mi podařilo chytit i za hrdlo a supící námahou jsem jí doslova prolil odvar hrdlem jako nějakému zvířeti. Zakuckala se ale polikala všechno, co jsem jí musel dát. Zaklekával jsem jí svou vahou, ale stále se se mnou nepřestávala prát. Konečně byla lahvička prázdná. Jenže to neznamená, že by snad její odpor ustával, spíše naopak. Stále bojovala a já už jsem měl prázdné ruce. Konec. Nic, čím bych té nebohé duši mohl pomoci v boji, který navíc sama vzdala. Jen jsem se jí pokusil udržet pod sebou a šeptal slůvka, o kterých jsem doufal, že to nebohé dítě mohou uklidnit. Kousla mě místo odpovědi. Cítil jsem, jak se její zuby zabořily hluboko do mého ramene jak vytryskla teplá červená krev a já tlumeně vykřikl, než se mi udeřil loktem do tváře, aby mě pustila a sklouzl na zem vedle postele. V ústech jí zůstala krvavá změť. A já tiše sičel náhlou bolestí. Pravá ruka mi otupěla, jako by se i tělem rozléval chladný led, který bodal jako ostré jehly. Rána krvácela. Sáhl jsem po revolveru. Natáhl kohoutek. Dívka se uklidnila. Chutnáš sladce, lovče, ozval se hlas, o kterém jsem věděl, že rozhodně nepatří hněvce. Byl temnější než temnota sama, nutil srdce vynechat dva údery, než se opět rozběhlo. Tvoje krev je pro mne pochoutkou a já ti slibuji, že tě vysají až do samého dna. Smolo Zamručel jsem, zatímco jsem jeden po druhém vybíjal z bubínku náboje, abych do jejich špičky vyril hluboké kříže, než jsem je uložil zase zpět. Životodárná tekutina vytékající z rány mi barvila košili do ruda. Hněvka už byla mrtvá, nebohá malá dívka, které jsem nemohl pomoct. Protože se proti mně spiklo všechno. Čím jsem však nemohl zakrývat své selhání, Neochránil se mi. Zemřela. Zbyl jen tenhle odporný netvor. Prohrál jsem. Teď už jsem jen mohl sám padnout se sectí, aby na mne můj řád nezapomněl. A až se jednou tahle pověst o tom, jak se Smola vrátil do našeho světa, bude vyprávět, tak aby v ní byla zmínka o lovci, který udělal vše, co bylo v jeho silách a položil život, aby tomu zabránil. Dostane se ti bolesti, za každou vteřinu, co jsi mě zadržel, přidám ti další den utrpení, než tě konečně nechám zemřít. V jeho hlase zazníval perfektně kontrolovaný vztek. Moc. Černá jako noc, ale tak silná, až mne každé slovo udeřilo jako pohlavek. S děsem jsem sledoval, jak se hlava, která kdysi patřila hněvce, protáčí na krku kolem dokola. Pergamenově žlutá pokožka tvora byla pokryta potem, jak ze sebe vylučoval poslední zbytky prášku z rozemletého úlomku drápu posledního draka. Svaly rostly a vzdouvaly se pod kůží jako hadi, napínaly se kolem pout, které nemohly dlouho vydržet. S modlitbou jsem na netvora namířil revolver, ale zatím jsem vyčkával. Tohle není tvůj svět, řekl jsem. Dostaneme tě. Přísahám, vyženeme tě do pustin, jako jsme to udělali s tvým bratrem. A tam budeš bloudit pouští, příliš vyděšený, než aby ses ukázal kdekoliv jinde, než v malých zapadlých vesničkách. Ne, lovče, zasmál se démon. Díval jsem se, jak se ruce pomalu měnily v pařáty zakončené dlouhými drápy. Byla tohle ta pravá chvíle, abych vystřelil? Měl jsem se pokusit ho zdržet? Nebo počkat až do chvíle, než přetrhá kožená pouta, a mezi tím se pokoušet s ním udržet rozhovor. Protože, zcela objektivně, jsem ho nemohl nijak zastavit. Ani jsem si nevšiml, že bouře za okny pomalu ustala. Změnila se v pouhý déšť, který navíc rychle slábl. Já se spojím se svým bratrem a vyhladíme tvůj řád. Nastolíme chaos stejný jako když jsme zničili svět z jehož popela povstal ten hlenový. Znovu otevřeme brány tvorům děsivějším než kdy dřív, jen abychom vás viděli na kolenou. A vy potom poznáte, že váš bůh je mrtev. Tentokrát mě žádný člověk s kapkou krve ubohého pohanského poloboha v krvi nezastaví. Poučili jsme se, řekl jsem, ale hlas se mi třásl, když jsem mu odporoval jako by to bylo něco strašlivě špatného, co jsem si za žádnou cenu nesměl dovolit. Něco, co jsem vlastně ani nechtěl říct. Budeme bojovat. Pomalu se posadil. Řemeny držící jeho ruce už byly pryč. Z hněvky nic nezbývalo. Místo toho přede mnou byl tvor vzdáleně se podobající člověku. Ovšem s mnohem ostřejí řezanými rysy. Vysoký necelé dva metry, Bledý a chladný jako ocel. S pronikavě fialovýma očima zapadlým a hluboko doprotáhlé vlčí lepky, ve kterých žhnuli mocné ohně. Jeho pohled a všeobjímající temnota mne nutili padnout na kolena, navždy se mu podvolit, stát se nemyslícím otrokem jeho šílených plánů. Četl jsem o lidech, kteří neodolali. Viděl jsem rytiny zachycující lidské oběti, orgie plné krve, kde si šílení drásali vlastní těla, rány sypali solí a popelem a krví uspokojovali choutky, které s Bohem a jeho záměrem nemohly mít cokoliv společného. Pohani, co odvrátili svou tvář do stínů, aby táhli krajem, zízvení a nazí, spíše pouhá zvířata než lidé a plenili a znásilňovali. Ale poprvé v životě jsem je chápal, protože v jakémsi podivném slova smyslu byl smola krásný, dokonalý. Udělal krok směrem ke mně a natáhl ruku. Zmáčkl jsem spoušť. Vyšel výstřel. Kulka se mu zarejla do hrudníku. A díky rytině ve tvaru kříže na špici se roztrhla na malé kousky. Trhala všechno, co jí přišlo do cesty a vyrvala velkou část démonových zad. Zanechala po sobě malý kráter vřící teplou krví, tak tmavě rudou, až přecházela skoro do černé. Zapotácel se. Kouzlo na chviličku pominulo. A já znovu vystřelil. A znovu. Viděl jsem, jak se přede mnou mění jen na krvavou změť. Padl na kolena, ale stále žil. Rány se pomalu zacelovaly. A pak najednou klapl kohoutek na prázdno. Třesoucí se rukou jsem sáhl po dalších nábojích, ale vidina blízké smrti mě znervózňovala. Rozsypali se po podlaze. Smola vyrazil ku předu. Byl jako přírodní síla, která zákony nás, obyčejných smrtelníků, nemusí respektovat. Náraz byl jako rána z děla. A já jsem cítil, jak jsem se odlepil od země. Tvrdý náraz o zeď mi vyrazil dech. Byl jsem si jistý, že slyším praskat i několik žeber a každý nádech pálil. Sesunul jsem se na zem. Revolver jsem nepustil. Druhou rukou už mátral kolem sebe, dokud jsem mezi prsty nesevřel jednu z rozsypaných nábojnic. Víš, lovče, řekl Smola, zatímco se ke mně blížil a já se pokoušel zoufale nabít stříbrné kulky do bubínku. Špatně se mi dýchalo. Cítil jsem, jak se mi hrudí rozlévá ticho. Mé pokusy sledoval s podivným úsměvem na tváři. Já mám vlastně lidi rád, Jste odolní jako hmyz. Jeden tohle musí obdivovat. Když se i sražení do prachu pokoušíte plazit a bojovat, jako krysa s přeraženou páteří. Nebezpeční přestanete být teprve, když vám někdo zbrousí drápy a vyláme zuby. Vykopl mi revolver z ruky. Jen jsem slyšel, jak zapadl do rohu pod postel. Chytil mne za a vytáhl do vzduchu. Cítil jsem, jak se látka zarila do kousance a já věkl bolestí. Jeho přítomnost byla opojná jako droga a já cítil, jak mne ozvěna moci, kterou disponoval, zaplavuje jako tekutá euforie, která najednou maže mou bolest zran a vytékající krev už je cítit jako vyvrcholení, nikoli zranění. Třásl jsem se, neschopný se s ním prát. Líbíš se mi, svíral mě jako švába mezi dvěma prsty. Možná bych tě vlastně nemusel zabíjet. A svůj trest za všechno by si odpikal v mých službách. Kdybych vedl chaos do boje proti vlastnímu lidu. Stál bys na bitevních polích a díval se, jak pomalu umírá vše, v co jsi věřil. Před očima mi běžely vize plné skázy a černého ohně. Města padající do skázy. Bezmocní lovci v poutech umučení k smrti. Kostely, ze kterých někdo serval všechny kříže a rozbil sochy svatých. Mešní víno smíchané s krví faráře. Všechno tak lákavé, sladké, podpořené emocemi tak silnými, že jsem je nedokázal ani pojmenovat. Pokusil jsem se bojovat. Musel jsem bojovat. Kvůli své víře, kvůli svému řádu. Nechtěl jsem a nesměl zahodit vše, čemu jsem kdy věřil. Jenže jsem neměl sílu a i když jsem ho udeřil, jen nepozoroval se skoro soucitným úsměvem. Jeho sevření snad ještě zesílilo, ale vize polevili. Napřáhl se a bez zvláštní námahy mne prohodil skrz dřevěné okenice ven. Další kosti zapraskali. Sloužil jsem se jako rozbitá panenka. Umíral. Skončil. Ležel jsem na tvrdé zemi. Až teď jsem zjistil, že už neprší. Že bouře ustala. Vysvětlo slunce, poprvé po mnoha dnech. Objevila se duha, mraky se potrhaly. Vesničané byli venku ze svých domů. Někteří si ukazovali na mne, ale zbytek na oblohu. Stálo mě neskutečnou námahu otočit hlavu. Ale viděl jsem ho. Byl tam. A zatímco ze mne odcházel život, spatřil jsem zmrzačený zázrak, největší technický klenot minulého věku, jak vysí na obloze jako vybroušený drahý kámen kdy se paprsky odrážely od jeho ocelové nádhery. Z komínů stoupal kouř a rotory, které ho držely ve vzduchu silou zkrocené páry, pracovaly na maximum. Nevěděli jsme, jak funguje, ale přesto se nám ho dařilo udržovat v provozu jako nejmocnější zbraň v našem arzenálu proti bytostem, co na tento svět nepatří. Dům, ve kterém žili hněvka se stěnou, dívka s matkou, které už jsou mrtvé, se roztrhl. Kameny se rozletěly po okolí. Lidé křičeli, ale já neměl sílu, nemohl jsem se zvednout. A vlastně jsem se o to ani nepokoušel, protože jsem svůj úkol splnil. Díval jsem se, jak smola prochází jako zosobnění boha. A vesničané ohromeni a zastrašení jeho mocí jeden po druhém padají na kolena. Usmíval se, ale já taky. Protože z nebe spadla těžká bomba. Jedna z těch, co byly nalezeny pečlivě uschované v hlubokém krytu pod žulovými kopci. Přišel záblesk, který na okamžik zastínil slunce. A potom se vše vypařilo. Já, vesnice, ostrov, smola. Moje poslední myšlenka patřila tomu, že něco takového nemohl přežít. Věřil jsem tomu celým svým srdcem. A umíral s pocitem, že jsem neselhal, nebo alespoň ne docela. Přišla tma, a po ní bylo světlo.